Tak. A máme tu první tento týdenní stream na bitevní křižník britského námořnictva a to je Hood. Co se týká pancířování, to nechám na jiných. Já jenom vám ukážu, jak ho mám nastavený modulárně. A ukážu vám kapitána. Takže první věc, co jako bych vám ukázal, je kapitán. Mám schopnosti odolnost, mám prioritní cíl. V útoku mám, aby se mi rychle stočily věže. Všestrannost mám varování před příchozí palbou, aby jsem se stačil uhnout. Což je to velká loď, takže to bude s obtížema. Pak mám na třetí úrovni mám, aby prorážila a dělala detonace. Mám stealth, to je expert na maskování a zvýšení protileteckou palbu. Modulárně mám Huda nastavenýho tímto způsobem. Úprava hlavní baterie, úprava systému řízení oprav, úprava protiletadlových děl a úprava řízení. Tak, jdeme na to. Ukážu vám, jak se s ním hraje. Slyšel jsem, že prostě boostli Huda. A počíš mi propisku? Už to mám. Tak. Takže proti sobě máme Shokaku, Alsage 9, Devítkovou Janbart, pak sedmičkový Nelsony, Nagato je proti mně, takže koukneme se na srovnání Nagato, má dělostřelectvo 90, údolnost 79, protiletadlovou 39. Já mám čeho míň, takže jdem na to. Ještě moment, prosím vás, já se tady upravím umístění vpravo dole. Tak, tam mi to překážet opravdu nebude. A jedem. Britský těžký křižník je to stejný jako skoro bitevka, takže se strašně rozjíždí pomalu. Jo, trvá jí to dlouho, než se rozjede. Ale když se rozjede, dosahuje 30 uzlů. Což na sedmičkovou bitevku těžký křižník není zrovna málo. Koukneme se, kolik si tam udělá protiletecké obrany, kolik to je. No, 150%, není to 127, ale je to 150%. Takže blíží se první letadla tady, takže uvidíme, jestli si mi najdou jako cíl. Docela rád bych vám předvedl protileteckou obranu. Dosah protiletecké obrany je 0,9, 2,5 a 5,8. Jo, což je úplně něco úžasného. Dám alert ještě. Jsem spustil úplně zbytečně, ale ty letadla se nikam nedostaly. Proti nám teď pluje Nagato, 23 km, což je mi můj dostřel, takže to si dám drobec větší pozor.
Když jdete do útoku, loď má docela perfektnou stavbu předního pancířování, takže ta vydrží docela dobře. Jo, a ty 380 ty prostě dělají pecky, jo, to jsou děla. Přímo bomby, když se trefím teda. Což jsem se netrefil. Jelikož tam mám torpedoborec z nějakých 11 km, takže se otočím. To jako... Teď sledujte ty bomby, co dostane, jo? Můžu říct, že i přes to zaměření přesnosti ty věže, ty kanony docela střílí přesně. Jo. Nemusím se bát ničeho, že by se mi jeden kanon letěl doleva, druhý doprava a třetí zase doleva. Teď máme tady letadla, které jsou někde v nějaký lejšce. Tak. Jo, podívejte se, jako mají souměrnost ty kanony. Jako já si myslím, že jako... Není to špatný na to, že je to britská sedmičková loď. Znám i horší. Škoda, akorát co tady na tom, na ty bitevní křižníku chybí, je, aby měl sonar nebo radar. Nemělo by to, není to tam, neměl to, ale jako nebylo by to tam špatný. Chavo, minus tohohle křižníku je slabý dostřel, musíte se přiblížit k té lodi na 18,3 km nebo 18,96. Spotovací letadla to nemá, má to protileteckou obranu a to je všecko, co to má, jo. Takže vy se musíte k nepřátelský bitevní lodi nebo křižníku přiblížit na dostřel. Jinak ty nepřátelské lodě to prostě trhá. Bum. Tady Jan Bart se mě tady snažil ošplouknout. Co se týká APčkových střel, má je taky, nejsou taky k zahození, ale lepší je upálit a... Tak to se nedoměří, chlapec, dáme ty stý pravý. Torpedoes are stern. Torpedoes are stern. Reporting a target's position. To mi neříkejte, že mi ty torpeda zase doženou. No proto. No, vidíš to. Je to něco děsného, když máte plout na nějakou menší vzdálenost asi proti desítkám, devítkám, jo? Tak jim tady drobet ukážeme protileteckou obranu. Jdem na to. Tak nic. Zapl jsem to úplně zbytečně, jo? Takže... Co se týká protiletecké obrany, má hůd jednu asi si myslím z těch lepších.
on normal alert. Prakticky ty letadla nemají šanci vám proniknout. S tou vaší slonou. Bože. A tam ta nám tady nedá pokoj. Tady upozorníme, že jsme tady. Ta Atlanta je docela dobrý klopič, takže to se budeme držet dál. Je to prohraný, takže já budu dělat, co můžu, ale aspoň si nastřelit nějaký body. Já jsem na Discordu, co? Mě tam přijdu, jo? Teď ukážu Huda v plný svý kráse. Tak, Atlanta je v ryti. Nemá torpedomety. Přemýšlím tady, proč mi to tady už konečně nabije, no, nevadí. Je po mně, ale vem ji s sebou. No, to jsem se dobře nepovedl, ale nevadí. Jako nechápu, že takovou dobu nabíjí apička, no to je jedno. Což to byl hud. Chviličku, já si jenom přesunu na Discord. Tak. Atlanta mi právě rozstřílela. Čau. Atlanta mě přímo rozstřílela. Vůbec jako ty 380 nedělali vůbec nic. To byl bych se asi přehodil na APčka, kdybych si to nechal Hčka, ty vole, tak vystřelím ze všech, ty vole, dám jít docela pecky. Tak, zvu tě. Co
Co dáme, Peťo, povídej. To jedno. Je to hudba, já potřebuji expit tady to taky. Jo, dobrá, tak chvíličku vydrž. Tak, jedem huda. Tak, jdem na ně, jo. Ty vole, je to možný, ono se mi to sekne zase v menu. Co to je za bugy, kdy tam nemám žádný garáž, mám tu jednu jedinou loď, proč se to tak buguje, ty vole, ta hra. To je na facku, jedem. Dostal jsem slevu? Jo? To jsem ti říkal, 30%? No, na toho ne, na toho huda. Jo. Tak je. No, nejsou proti nám devítky, což je luxusní. Máme tu Atlantu, to je hulvát nebeskej, nemáme. Tak. No, ale jsou smyčkový ty, vole. Petalovky. Vůbec si jich nebojím. No, ale já jo. Zderečka. Ty máš zase manevrátelnost, ne? Když budeš tebou házet, tak tě netrefí, ne? To mám říkat já? Já než se s tou kocápkou rozjedu, to je něco. Takže kam poplujem? Cčko jsme blíž, co? Souhlas na to nebo Bčko? Tak já pojedu Bčko. Pak já nevím, jak to je. Já pojedu s tebou. Ten přední pancíř je docela tuhej. U toho huda. To je nechutná mrška. Zásadně se nebudu držet zádu, jo? Jdeš dopředu, jo? No, nemám takový velký dostřel, abych se zádu držel. Takže máš cover cover, jo? Pojďte ke mně, kluci. Pojďte ke mně. Ještě blíž. Pojďte. Sleduj tu spršku, jo? Ještě ne. To je, proč letí do prdele? To je nehorázná sprška u toho huda. Má ty rakety, ne? Já si myslím, že tam jsou jenom takový fake, víš co? Vůbec je nevidím, že by něco vůbec jako dělali, víš co? Hele, máš tam loď? Co to je? Dávat. A DDčko je. Jo. A to jsem hodil někam do prdele, je tvůj. Tady Cleveland by se měl dostat dopředu, víš co? A zapnout radar, aby se ho spotnul. No, to bych potřeboval, no. DDčko jako odhalit, že? Tak to nás někdo nepomíjí. Needete intelligent data. Pojď. Alabama, že ano, ano. Pojď, roznětko, pojď. Dobrý, hele, já jsem vytrpil. Výborně, to se povedlo úplně luxusně. Hele, bacha, střílí na mě Alabama. A ty 406 ty zabolí teď. Tref se, pitomče, tuhle za 13. On se trefil jednou. Hulvát jeden. Dobrý, takže tady jsme bez DDčka, tak já to jedu. Bacha, no. je tam ještě nějaký těžký, jo? Dallas, jste lehkej. Tak já ho tam nevidím. Torpedoes dead ahead. Nejde tady za skálou.
Co to máme? Fušo. Zkusíme. Jdu kapnout Bčko. Kapni, kapni. Ven si to najel pěkně, bo, dostal tohle drtivý úder. Bo. Jo, první first kill. First kill a ještě ničivý úder. Jo. No mi zmizne, ty vole. Tak nic, točím to. Na to, že to je sedmičková loď, ten hud, jo, jako točí, jako pluje jako neuvěřitelně rychle. Mám tu dedečko, takže to tabulí. No, vidím ho. Dobrý, tak Bčko je naše. Jo, ale on tady má to dalo se, tak já musím použít tomu týmu. Ty kráso, tady ho vidí, tady mu nám dali tyhle čočku tomu torpedoborci, ty vogo. Sotva vylez. Ne, ty vole, jedenáctka. Vylej štatíkovi. Nic, vrátím mu to s úrokama. Nemá! Jako můžu ti říct, já jsem s nima spokojený. A bum! Myslíš, že za tři jsou slabý hečka? Au! Pitomče blbej. Dobře von. Dobře Fuso, dobře. Ale to já vím, já jsem to zapomněl přepnout. No a taky z toho těch 20 vymáčknu, hele. Je tam nějaký dedečko, Peťo? No, já potřebuji tady pomocím Dallasem. Urychleně. Thank you. All stations protect that target. Ala, šup ho! 14 jsem z něho vymáčkl, to je špatně, to je špatně. Pluju ti na Bčko, mám to tam čistý, že jo? No, akorát ten Dallas tady je. Dobrý, ten mi nezajímá, ale je to tam čistý. Jo, tady Dčko už není. Všecky britský lodě... Já rozhodně stavím na Hčka. Jo, tam fakt jsem udržel jenom tu Bčko, jo, to nikdo nic z nějho nekapnul. Bacha, zleva pravo, zleva připlouvá bitevní loď, jo. Mám ji přímo na cítu, jo, 22 gnestau. Výborně, Alabama je dole. Ty jsem se bál. Ty jsem dal? No, torpedoborci poslal k zemi. Jako tady byl potřebovat s tím Dallasem, jo, pomoct. Já už jsem tady, v klidu, potřebuji dostat ven. A můžu vyprovokovat, tady vylez. A vylezu na druhou stranu, ale.
kurva, kde je? Není Dallas už mrtvej? Ne. Ano, máš. Jo. Ale nemůžu... Kruci, ten ti tam dal. Já už jsem měl hovno HPčko. Ty ve, ten... Krucifix! Toč to doleva, ty pitomče! No podívej se, co dělá. No ty jsi hulvát, ty je blbej. Fakt jo. To máš, myslel, že jsi mohl dát, ne? Úplně v přehledem. Tak šup do ní, to tady jako se... Snažím se, ale potřebuju se rozjet, že jo. To je skálož, ten hult, ne? Mě ten Leon, ty je docela tady... Docela tady udělal pěkný harakery. Ježiš, oni letí z druhé strany, krucifix. Máš dost hápeček, to by neublíží, podle mě. Potřeď se na tu bitevku. Vletěl mi přímo do pasti, hele. Ale on ti bude chtít tarantovat, to je na zapálit. Bacha na něj. A bacha jo, má torpéda. Do prdele, já jsem úplně to zapomněl. Tak to jsem udělal píčovinu, tohle. To jsem udělal píčovinu. Myslím, že to vidíš, vole, že mají... Ale já jsem úplně to zapomněl, že dnes tam má torpéda. Vůbec nemůžu chytnout ty vole. Vůbec, ty šmejde jeden. No. Já jsem úplně to zapomněl, ty vole. A je dole, ale zadečku jde. Krucifix, tohle bylo lichvářství. Hloupost tohle, ty vole. No, nevadí. Dáme si desítku? Nebo víš co, ještě sedmičku, máš tam něco? Ne, mám akorát tady to. Tak nemáš tam něco, jo? Třeba šestku, něco. Já popluju už nad horstem. Ale s tím Gnestavem jsem udělal takovou pičovinu, ty vole. Kurňa, já jsem se netočil dřív. Do psích beden. Jorka! Ala Saldo Maso tam populuje, že? Tak, jedem. S tímhle už se budu držet dál, protože ten má lepší dostřel. Takže já zapomněl jsem, jaký máš nárhoz kanony, 285, ne? Co to má? Má malý, jo.
No zase teoreticky mají kinetickou sílu, ne? Nebo tady ve hře to neplatí? No, podle mě tady máš podle rozdělený kroužky pancíře a podle ráže. Takže jako... Ty vlastně s tím by si, s tím vlastně s APčkama... Takřka... Uvidíme, já to zkusím. Já zkusím... Já zkusím... něco s tím udělat. Hrál jsem s ním dlouho docela a vím, že prostě dokáže. Že je to úžasná lodička. No, každá má něco. No. Tady strašně se mi nelíbí ta protiletecká obrana, to je hodně slabá. Teda ještě nevím, jestli jsem ji vlastně neskoušel, ale to je jedno. Uvidíme. Kam poplujem, doleva? Aby se drželo svazu spíš. No, ten pluje kam? Prava. Ježiš, tam to bude jak na hantěně, tam máme skály, víš co? Tak když půjdeme zleva, tak sám máme jenom jeden křížník a jedno DDčko, takže... No, ale máš tam... Zkusit. Pojď, zkusíme push. Hele, pes jsi se zase zbláznil, už zase chytá můry. Ale to stará to vlastně nějak úplně nevíš, že přišel zákazník. Jo. Po ní podniká, tvoje stará? No. Čem? Prodává jako pleny a kvíle kraviny. Jo, takhle. Takže ona má subdodatele, který ty pleny převáží, jo? Jo, jo. Teď jsem si nechtem vypích oko. Teď jsem odhalen, bro. Co to proti tobě pluje? Bacha, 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 salba, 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 salba. Já už nemám kam uhnout, já buď to popluju, anebo nepopluju. Pluj, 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 on se netrefil. Ale tady ten debílek mě zabrzdí. Promiň, já tě v tom teď nechám, jo, protože on mě zabrzdil. Počkej, dedečko, máš radar? Nemám radar, kde bych měl radar vůbec? Kurva, jsem úplně zapomněl na sedmičce, jo, promiň. Jsem rád, že mám děla, vole. Bože, ty jsi takovej kreten, kámo, ty vole. Že bych ti dal bombu. Teď dostal dvě citadely. Takže ten je zastrašen, to nevyleze. Jo. Dostal tři citadely. Spíš tady ten parchan, co to je. Emil Bardin. Pokojnik. Jo! Tak s těma německými kanonama jsem dlouho nestřílel. Bacha, to torpedo, to tam nějak flusuje dlouho. Popluješ ke mně? Popluješ? Hele, mám tu koniga, zkusím ho probít, jo? A pečkama. Mě stojí bokem, já bych ho to vždycky mohl trošku napálit. No, ani proto. Za tři. Zásah bez prostřelení, jedno odražení. Já ho mám za tři, ale. Teď zkusíme héčka. Se točí. No já to vidím. Ten byl bátel, zaměřil se na něj ten papírák. Tak. APčko nám být. Ten Emil Bertin má pověží, jo? Tady by prakticky měla fungovat kinetická síla, jo? Ale... Jsme ve hře, takže to chápu. Takže už držím hubu. Vy streamuješ, jo? Nebo co? Jo. Ale mi to ani nehodilo upozornění. To nevím. Jsem myslel, že se koukáš, víš?
Já jsem zapomněl, že oni mají jinou ústivou rychlost, ty vole, to jsem střelil před něj. Mě to tady torpí, ty vole, ta prachanta. Kruci! To nejsou jak americký bitevky, ty vole. Vysoký oblouky. Tomu Koenigovi tyhle ubližuju, tyhle, po 800. Já to máš jedno, já to na něj netrefuju. Hele, je to torpedoborec, jo? Budeme torpit. Už torpil mě teďko, to je přibukty. No, já se spíš obávám, že už má nabito. To bude mít nabito, ale aby mi věl. Tak mám pustit hydro. Pust, pust radši, pust jo. Něco jsem mu vyřadil, nevím co. Salba od předku, už se mi zase ztratil. Ale nás odlákávají, jo, ale z druhé strany jedu na základnu, takže... Dobrý, já to otočím, v klidu. Já ale... tohle šmejda potopím. A točím to, jo? Ok, nikdy bych se vyprat a točil to. Dobrý, jo, točím to, točím to. Hele, další torpedoborec je tam, jo? Zkusím. Torpedos voraus! Torpedos auf backboard! Ztratil jsem ho. Je po něm. Torpede, jo? Bacha. A dobrý, já jsem v druhé straně. Jec, jdeme bránit základnu, ale jde tam Colorado. Tak to si zrovna myslím, že není problém. Ten spíš to, spíš mě ta T22 dělá problém. No, tam je Nelson. Další naše Mikaze. To hrozný název, ty japonský. Já si myslím, že jim ten docela dost zavaří, ten, ta Mikaze. Bacha, tam byl Barton, ještě tady někde, tam tady vyjede. Přesnu na Pčka. Mi ukáž, Emile, ty debile. Emilku, mám ho. Jo, on je tam skálu. A myslím si, že trefím skálu, ale. Do prdele, už zase. Já mám zase přeplou klávesnici, nevím, jak se mi to povedlo, tyhle. Ahoj, Matý. Poklepu Colorado, popleku, jo? Máme je v kuchyni, když tak Matýsku, jo? Poklepej ho! Já už po něm střílím. Že by skála. Ne, ten Emil ten je obratnej, mi to letělo na citadelu a... No, poprém. Bacha jo, je to tady, to robí víc lidí. Jde po mně, to rádo. Ty vole, to už je 15.54, to už to hrajem hodinu. To je 39 minut. Ale potřebuji tady helpnout s někoho rádo. Já už na něj jdu. Tady sám jako neudolám jako s křížníkem. Zleva ti vyplouvá King George, jo?
Aha. Trefil na prdel. Mám někdy, ne? Zkusím to Colorado napřít, jo? Boom. Ebo shit. Splash. Uvidíme, co Schnarrhorst vydrží. Jako měl by vydržet docela dost, je dobře zastavený. Vidíme. Ojejej, dvě bitevky. To je špatně, to je špatně. Tak já jdu na to Colorado, zkusím ho vyřadit. Ale no tak. Dobře Colorado, to se povedlo. Do prklenčit, já zase střevím skálu. Ježíš, proč tohle to dělá tak? Máš ze 3 kilometrů. Doktor 5. 6. To ještě vám ještě bylo možná. To jedno by mohlo zasáhnout. D&D. Tak hele. Ještě jednu rychlou, prosím tě, pojď, Huda, sedmičku a jdem. Končíme, jo? Petulo, prosím, prosím, jdem, máme ještě 15 minut, 20. No, můžeš. Jo. Spíš jsem se měl zaměřit na to Colorado, víš co? Tam pustit ty torpeda, on se krásně nauhoval, víš, on už by se nestačil uhnout čem, že? Na to měl točit opačně, ty vole. Nevadí. Ne, to nechcem. Ne,
No, takže máme proti sobě devítky na to kašlu, abych měl používal APčka. Čekal na tebe, myslím, že mám Andrej, já jsem chyta. Tak protože jsem chtěl dělat čerstvý, musím se to vědný. Na C-čko, jo. Jsem za tebou. Bude dneska ty byl samý strašný hry, ty jo. Já na to koukám, já mám máme sedmičku a nám to hodí devítku, víš to. A tím asi pochybuju, že APčkama prorazím. No. Tak šarnost možná. Ale Sage. No, a já mu pochybuju. Ty mě jenom spotnou, bokem. Ty mě jenom spotnou a na dálku mi odstřelí, ale. Když byl ty Francouzi bokem, tak ty by si prorazit mohl. Víš co, já zkusím udělat, zkusím věc na damage. Mám přejmě štěstí, jako potkám Jutlanda, vole, na tom C-čku a... No, 4 torpedovolci, ty vago, no, to je luxus. To je budu dobrý s tím terčem, hele. A už se to blíží, nevím odkáď. Ty krávo, co tam je, Iowa, výborně, hele, máš tam, ježišmarja. Ojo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 j
Já si myslím, že kdybych zkusil na APčku a střelit to, probít to přes petku, tam má 25 mm, ne? Na předku Iowa. Nevím. Nebo má to jako z hlavy, ale padám do toho. Jako no, docela mi to dává kopec, ty ve. Střílí přes kopec a to... No, pojď. Já nejel torpéd, blbec. Nenajel. A za ten torpédobrec, co tam mám já. Ne, uhnul je. No to budle neuhne. Ha! Cíl odražen! No! Haha! Kristovo můj požámen. Já netrefím, normálně, tyve, nevím, tyve. Abych ti řekl pravdu, já taky ne, tyve. No, já jdu. Ty vole, Nagato. Lužus! My god! To říkám, že jsem tam chytil toho Jutenda a ten mi sundal. To je normální, ty vole. Jako mám se sedmičkovým... Jo, to není normální, ty vole. Je sedmičky proti devítkám. Hele, už mám připravený turnajový systém, hele. No, taky zvuky už vypadá špatně, ty vám, to už se těším. Musím vyexpět, ale to je spíš kanonová, ale má jenom... ...pár torpéd, ale kanonu. No. A víc. A... Má asi docela i kadenci. No. Bych měl mít teďkon tady po tomhle tom právě. Jo. To ty věš? Ty vole. Neboj, půjde proti mě Nagato, neboj. Tady tam nějaká osmičkový torpedovec nějaký. Za 40 česká, bez kamufláže, devítková. Ježiš, ten kopec je velký, já tam nevidím. A
Hide spotted. Lux shot. Lux shot. Vedle. Jaj. Tu a jo, ne, tam máš pěkně. Protože tam nechci, Tome. Mě to potom znervozňuje, víš? To. Ale tady mi píše Tomáš, proč to nemám názvy a tak dále. Já říkám, protože mě to znervozňuje. Já nepotřebuji vědět, kdo tam je. Vzdálenost mi to ukazuje a když potřebuji, když to je nutno, tak víš, tak si to altem zase otevřu, viď? No, já se taky otvírám přes alt. Krásná. Já mi tam starosti ten torpedoborec, kdyby to nebyl ten torpedoborec, tak jdu do toho Nagata, ale jako víš co. Oni jdou po... Co to je? Ashashiho. Ten má kolik, nevíš kolik má dostřel? Co těch dedečkách nějak moc nevyzdám, teď akorát jedu tu jednu. 8. A jednu větev teda. Já se chci dostat k tomu Hurugamu. Co prosím? Ještě jednou? 20 kilometrů? Děláš si odsaz, viď? Nevypne blbec motory. Hele, Neptune Beer se tu. Dal bych si pivo. Ale musím do práce. A musím slavit na rozky. Co jsem to zase máčknul? Zasraný klávesnice, ty vole. Kurník, kde se to přihazuje, to menu? Ty vole. Co? Já se zmáčknu. Já nevím, já to furt mám na tu anglickou, ty vole. Chci vidět střelu. Alt shift zmáčknu. Alt shift? A nic prostě. A máš ten zpátky českou. Jo, máš pravdu. Anti-aircraft gun crews are on normal alert. Vole, třeba jak si držíš to altko, že koukáš, kde co je, a pak zmáčkáš shiftko, že chceš jakoby na zaměřovače, tak si to přepneš sám, jakoby. Jo, to je možný. Bylo. Prdnul, nebo co? You're dead? Ty vole, Schnarrhorst. Přepnout APčka. Co? Dneska? O ty vole, to se zase neuhloval. Čupka jedna mizerná. Tam jede domů, že do Vysovy na ty tuto dám, nebo ne. To se no. Ty jo, mysle tady ta bitva, ty jo. Já jsem tam neudělal nic, jenom mimo smoku, ty jo.
Jutland vysranej, ty vole. Bacha na torpeda se, jo, od žádný. Ale jenom to tam posílá torpedoborec. On bude mít co dělat, aby to uškodlil. Tam máš Iovu napravo. A dedečko. Mase. Kurva, to je nebezpečná velká loď, ty vole, fuj s ní. Už je mi blbě. A Helena, vole. To ti dá pěkně, vole, to ví. A to dedečko mě už kvaří, víš co? To potom je třídí Helena. A dedečko. Ty jsi dal výskoky pěkně teda. Rozhýtl ty ne, ten damage, jak to tam dal. Nevím, já jsem mi tam trefil přímo na ten příč, kde má nejlepší pancíř. Čau, Peťo. Je to no, hele. Ani nestřílu vystřelit. Kam se zase zdejchli ty moje torpedoborce tady, jak tu byli? Ty vychcípali? Mají 2-2. Ale ty naše nevím, kde jsou. Jeden je tamhle vzadu, ta ze 46, to je bez kamufláže. To je celou dobu na konci mapy. A ona už je jávka, ona už ani nejezdí. A tam jenom stojí. To je report. Iowa je dole. No. No tak nic no, kluci, děkuju za pozornost, v pátek to budu vysílat zase o 4 hodin. Pokusíme si zase něco předvést s tím hudem. Je to teď koupená loď, takže teprve si zvykáme, ale jako můžu říct, že ty Ajově jsem to tam nasekal dobře docela. Ne, říkej, že jsi kupoval za peníze, nebo ti dostaneš strachu, že to je nesmysl to kupovat. No, tak já jsem dostal 30%, to bylo stálo sotva 500, víc co. Sbírky se to hodí, jo. Ale já ještě potřebuju vyexpit Bismarcka, víš, abych měl pololetní sbírku historie. Agnes Sauvá, že jo. Sau je před Bismarckem. Sedmička, Agnes Sau, Bismarck je osmička. No, ale víš co. Jako, se mi strašně líbí, oni vidí, že tam je vyprostředku bitevka, jo, nebo těžký křižník, a nechají tam, no chápeš to někdy, já bych to nikdy nepochopil, ty logo. Když vidím, že rašuje, jak Black Squadek, nebo v jiných hrách, ve VTčku, rašuješ, tak rašujou všichni, že jo. Asi jsem se nekoukl na radar. Ale stage dostane jednou hezkýho. A ten to postal dobře, to se nestačí otočit. Přímo napříč, na záplavu. On se uznul. No joj. No, tak je to prohra. Dokouknem na to a zítra budeme hrát, jo? Uvidíme, já ti napíšu, kdy to bude tak. Ale mohli bychom udělat nějakou prioritní, ne? Připravit nějaký ten turnaj, co říkáš. Šel bys si do jeden versus jeden? Jako já? No, šel bys do toho? Jako vyzkoušet si to jako tréninkový, jo? No, prostě udělat si tréninkovou misi, dáme ne na checkpointy, ale na oblasti, jak to měli Black City, já nevím, jak se to jmenuje. A 1-1 na 3x, 3 kola. Dedečko, těžký křižník na diametra od česky a jednu bitevku od česky. Bylo by to špatný. On by si poznal tady, jaký jsou ty hit hráči na tom skillově, víš co?
No ale tohle je nebezpečný. Alsage a Alaška vedle sebe, to je velmi nebezpečný. Ale má tam hezkou dňourku, hele. Dostala to přímo mezi... Jako teoreticky, když to dostala takhle hezky do toho středu, tak by jí měla vyřadit nějakou elektrický spoj, nebo něco takového. To dostala perfektně, to prostředala jak bejk. A bum bum bum. Dobrá. Než půjdu do práce, bum bum bum. Dobrá. Jo, neboj. Znáš moji šikovnost. Ale na to, že jsme sedmičkovi, 25 tisíc není tak špatný, že jo? Co jako damage na střílenost? No. To je strašný. Málo. No, tak jako když na tebe vyletí Iowa, která má na přední části nějakých 8-406, tak co s tím uděláš ty se sedmičkou? Ahoj, já jsem Lukášek. BOOM! No. Mám třeba 30 plus, víš co? No, tak jako... Znáš mě, já nerad kempím. A snadu expituje tu... to dědečko a... Zkusíme bedinku. Zkusíme, jestli nejde tam třeba super kontík a tom vlaječku. Ne. Tak to bude stejnak vlaječka. Zulu Hotel. Tak jo, kluci, děkuji za pozornost a zas příště. Zítra možná.